takže všechno chceme dneska vám rozdat. Takže pokud se zúčastníte při soutěže, tak máte šanci určitě něco vyhrát. Kteří se chtějí zúčastnit soutěže ve startování motocyklu poslepu, která proběhne až po výšce. Ten Peugeot Indenor a vytahoval jsem ho ven a normálně, co máte ten originální, ten je, to je hliníkový, že je z hliníková slovina, tak ten jde po to na trubce vytáhnem. A to jsem měl problém s kočkou.